Ondro, mám moc velkou radost, že tě můžu přivítat jako druhou posilu. My jsme zhruba před týdnem vítali dalšího Ondru, Ondru Mazucha, který taktéž na tiskovce oblékl rudý dres. Ty jsi to dneska vyzkoušel poprvé. Jaký to je pocit si navléknout ten dres s tím eskem na prsou? Tak pocit je to příjemný. Já si myslím, že tohle bych chtěl zažít každý kluk, který začínal s fotbalem jako já, pro mě to je prostě podsta a čest a říkám, já se na to hrozně těším, na tu spolupráci tady a na tu práci, takže říkám, jsem nadšený. Já prozradím, že ty jsi na tiskovce mluvil o Spartě moc hezky, to určitě fanoušci moc rádi uslyší. Řekni mi o tom víc, co pro tebe znamená to, že vůbec o sobě můžeš říct, že konečně hraješ za Spartu a že tady na tom stadionu tomu teďka budeš říkat, že jsi tady doma? No, tak jako říkám, každý jako nějak malý kluk fandil, to bylo rozdělení Sparta nebo Slávě, tak já jsem vždycky nebyl jako nějaký velký fanoušek, ale vždycky, když už prostě se hrál nějaký to derby nebo hrál Sparta, tak jsem fandil Spartě, takže říkám, pro mě Sparta prostě, říkám, velký klub a ne-li největší a já se těším na tu spolupráci tady, těším se na fanoušky, těším se prostě říkám na kluky v kabině, takže říkám, já jsem teď prostě takový plný jako hezkých dojmů a říkám, hrozně se na to těším. Pro tebe se tímhle přestupem hodně mění, samozřejmě při vší úctě k Mladé Boleslavi je tady daleko nabitější kádr, bude to daleko větší mediální tlak. Seš na tyhle věci připravený, jak se na ně těšíš? Tak já doufám, že na ně připravený jsem, co se týče nějaký konkurence, tak určitě konkurence tady je obrovská, mnohem větší než Boleslavy, ale konkurence je dobrá a co se týče nějakého toho tlaku, jestli mediálního nebo prostě od fanoušků, tak prostě s tím si budu muset poradit a já věřím, že to zvládnu a budu si tady užívat prostě tu dobu, co tady budu. Ty si dneska užíváš v uvozovkách ten svůj první pracovní den tady na Letný. Jak se těšíš na to, až vyběhneš tady na ten stadion před tribuny, před fanoušky, který si zmínil, že samozřejmě vás budou dostávat pod tlak, ale jak to vyhlížíš, ten moment, protože ty si tady samozřejmě kolikrát nastoupil a teď konečně je to tvůj domácí stadion. Jo, tak vždycky, když jsem tady nastoupil jako soupeř, tak kulisa tady prostě vždycky byla fantastická, takže těším se na ten moment, až vyběhnu v tom spartianském dresu a prostě už to budou doma, pro mě domácí fanoušci a hrozně se na to těším a říkám, pro mě to bude nepopsatelný zážitek a říkám, budu se opakovat, hrozně se těším.